Dobrý večer, nebo hezký den, pokud se díváte ze záznamu. Já jsem samozřejmě rád, že se někteří stíháte dívat i naživo a moc vás zdravím. Máme tady astronomické události, pořad, který přináší novinky z astronomie a kosmonautiky. A čtu si tady, že někteří jsou za to stejně vděční, jako jsem já. A tak se tady můžeme společně právě teďka sejít a podívat se, co je nového. Na snímku vidíte tedy srdcovou mlhovinu. Je to nádherný snímek Zdenka Sykače, který ji pořídil. A tady právě čtu od Lucie Hanuliakové, že se těší, že tu je s predstihom a že stihne přenos ani je záznam. Takže moc za to děkujeme. Taky jsem vděčný, že se tady můžeme vidět naživo a právě takováhle krásná mlhovina je na úvod určitě tím nejlepším pozdravem. Takže pojďme se podívat. Dneska je to takové opravdu zvláštní vzpomínání, protože, jak vidíte, rozloučili jsme se s Oldřichem Plčákem. To je téma, které velmi úzce přesahuje i do toho, co jsme si říkali minulý týden, protože 75 let se dožil Vladimír Remek a my jsme připomínali tady v expozici Kosmo kabinu Sojuzu 28. Ale do Sojuzu 28 se chystali na let dva lidé a tím druhým byl právě Oldřich Plčák. V té době Československo tedy mělo možnost vyslat člověka do vesmíru a na let se kompletně připravili dva. A Oldřich Plčák se tenkrát připravoval se Nikolajem Rukavišníkovem. Ten se nakonec do vesmíru dostal dvakrát, ale Plčákovi tato možnost byla upřena. Mělo to pro něj i své výhody, protože on jako vášnivý letec mohl zůstat u svého létání, zatímco Vladimír Remek po tom kosmickém letu už vlastně nelétal. A tak by asi stejný osud potkal i jeho, takže ačkoliv zmiňuje ty jisté samozřejmě rozporuplné pocity a samozřejmě jistou míru závisti, že Vladimírovi to vyšlo a jemu ne, tak si myslím, že v konečném důsledku i on udělal určitě pro popularizaci kosmonautiky hodně a nakonec je to možná dobře, že to bylo alespoň takto. A my si právě připomínáme tohoto velkého popularizátora a tak jsem vám do odkazu pod video dal dvě poznámky, které se právě týkají toho, co on k tomu sám říká. Jedna z nich je rozhovor pro Reflex, kde byste právě našli přímo vyjádření k tomu, jaké byly asi jeho pocity. Zmiňuje tam, že hlavní rozhodnutí podle jeho informací přišlo tenkrát z Československa, kdo poletí. Na druhou stranu zase jsou lidé, kteří zmiňují, že je docela dobře pravděpodobné, že tím člověkem, který o tom rozhodnul, mohl být klidně někdo v Sovětském svazu a že tam mohly být tlaky ze strany sovětského vojenského letectva a tedy toho, kdo byl blíže k té armádě, tedy Alexej Gubarev, který měl letět s Remkem a nikoli Rukavišnikov, který měl blíže k civilistům. Takže ty názory se samozřejmě rozcházejí. Každopádně rozhovor máte dole v odkazech, takže se můžete na něj podívat, je to na této stránce Reflexu, kde je celý krásný půlhodinový rozhovor, který tedy vřele doporučuji. A pak byste tam někde v odkaze, když tady zůstaneme, našli ještě druhý a ten se týká Lidovek a tam máte takovou pěknou fotogalerii, kde se můžete podívat na výcvik kosmonautů a unikátní záběry z Hvězdného městečka. Takže to jsou vzpomínky na Oldřicha Plčáka a samozřejmě i dalšího kosmonauta Vladimíra Remka, který tedy nakonec na tom Sojuzu 28 letěl. Takže tady takový malý náhled do toho, co si tam můžete prohlédnout a my už můžeme jenom říct, že tedy tento člověk, Oldřich Plčák, plukovník ve výslužbě, vynikající pilot a osobnost, tedy odešel 7. října roku 2023. A my už se můžeme tedy vrátit k tématu astronomickému a můžeme se podívat, jaké hvězdy svítily Oldřichu Plčákovi na cestu. A tady vidíme, že to byly na večerní obloze planeta Saturn a velmi jasný Jupiter nízko nad východem. V těchto dnech a v tomto období, které nastává,
budeme moci pozorovat velký vůz pouze nízko nad severním obzorem. To znamená, že v současné době, pokud zahlédneme velmi jasnou hvězdu na východě, je to Jupiter. Pokud se podíváme k severovýchodu, bude to hvězda Capella, ale ta už je samozřejmě výrazně slabší. Pořád se však jedná o nejjasnější hvězdu tady té části oblohy. No a konečně velký vůz a Cassiopeia, jakožto souhvězdí okupující severní část oblohy, tak ty máme hnedka nad tím. Mezi Cassiopeou a velkým vozem je potom samozřejmě hvězda Polárka, která určuje sever. Velký vůz není souhvězdí, ale je tak známý, že jsem jej tady takhle vyznačil. My samozřejmě souhvězdí Velké medvědice tam máme zobrazeno vlevo celé nad stromem. Pokud bychom se podívali na oblohu raní, tak směrem k východu nám tam bude zase zářit jasná hvězda, ale tentokrát to bude Venuše. A hned nad ní se zítra ráno bude nacházet měsíc a pozítří jej budeme mít vlevo od Venuše. Takže máme konjunkci Venuše s měsícem, nejlépe asi 10. října. Málo kde, nevím jak to vypadá s počasím ve střední Evropě všude, ale málo kde to asi bude vidět, protože se poměrně dost zatáhlo. Snad jeho západní část republiky by mohla mít šanci možná za ty 2 dny. Nechám se tedy překvapit, jestli nějaké zprávy o pozorování této konjunkce vůbec dorazí. Zajímavé upozornění na tom snímku je také to, že v souhvězdí Lva se nachází také kometa 2P Encke, to znamená, že je poměrně nízko na ranní obloze, ale v těchto dnech je tedy období, kdybychom se měli pokusit jí pozorovat hned, jak to půjde. Bude to možná poslední šance, než nám zmizí v září slunce. Také si můžete všimnout, že na ranní obloze už jsou zimní souhvězdí, typicky Orion, velký pes s nejjasnější hvězdou oblohy Sirius, nejjasnější hvězdou po slunci, pochopitelně. No a malý pes s Procyonem. Takže to je, co se týká oblohy obecně, můžeme se tady podívat ale i na nějaké detaily a jeden z nich je poměrně zajímavá aktualita. Mám ji tady připravenou na druhé obrazovce, takže přepneme se na astronomické fórum. Dostal jsem tenhle ten příspěvek, tady ten odkaz na příspěvek, ve kterém je taková nenápadná tečka. Martin Mašek ovšem upozorňuje, že to není tečka, je to 12P/Pons-Brooks. Kdybyste nevěděli pořád, o co jde, tak se jedná o kometu, která znova zjasnila. Máme tady i nějaká měření té komety 5. října, 11,4 magnitudy. A to znamená, že ta kometa v tom červeném oboru je jasnější, tady vidím, než ve viditelném, kde je 11,7. Zkrátka ta tečka na tom snímku taková rozmazená. To je kometa, která právě znova zjasnila. Došlo tam k výronu prachu, jak vidíme v tom měření, a jedná se tedy o novinku. Kometa zjasnila asi o 5 magnitud. To je poměrně výrazné zjasnění, to je málo kdy vídaný jev, ale u této komety to až tolik nepřekvapí, protože se to stalo i v minulém návratu. A tady už vidíme, co se s tou kometou děje aktuálně. Už to není jenom mlžinka nebo mlhavá hvězda, už to začíná být medúza. A já vám tady musím připomenout, pokud jste to nesledovali, tak v červenci jsme zažili totéž, protože tahle kometa dělá vlastně ta zjasnění pravidelně a i v minulém návratu udělala ta zjasnění minimálně 2 a tak jsem byl napjatý, jestli se to letos zopakuje, tak už to máme tady a to druhé zjasnění z ní zase udělalo kometu asi tak 11. hvězdné velikosti. Medúzička se nám bude pomalinku zvětšovat. Tady máme aktuální animaci z července a něco takového můžeme očekávat tedy i teď. Takže kometa bude postupně trošku slábnout, ale teďka momentálně bychom ji měli být schopni bez problému pozorovat. A pokud přemýšlíte, kde se kometa nachází, tak vyžaduje to teda, jak už jsme si tady naznačili, poměrně velký dalekohled, ale kometa je k nalezení a my si tady připomeneme projekt CZ Sky. V projektu CZ Sky máme i komety, tedy sluneční soustava na úvodní stránce, komety a 12P Pons-Brooks. Tady ještě s tou jasností 11,4 magnitudy až tak nevyčnívá, ale samozřejmě je snadno dostupná, protože se nachází vysoko na obloze. Můžeme sledovat hlavu draka, jasnou hvězdu Vega v souhvězdí Liry a vpravo souhvězdí Herkula. Takže momentálně prolétá nedaleko kulové hvězdu kupy M92 a je tedy poměrně snadno k nalezení. Takže určitě tuto kometku nevynechme. Další věc, která stojí za zmínku, je tady ta animace, fantastický úkaz, jak se mění
protuberance. Víte, když se díváte na slunce v průběhu 5-10 minut a často tam vidíte takovéhle stromečky, takové náznaky oblouků, ani si neuvědomíme, že tam je vůbec nějaký život, ale když pak ty jednominutové snímky poskládáme a dostaneme skoro dvouhodinovou animaci, výsledek je už podstatně jiný. Takže tady máme takovou krásnou ukázku toho, jak se mění plazma nad povrchem slunce. Všimněte si také na samotném okraji toho slunce takových tenoučkých výběžků, tomu se říká spikule. Hlavně ze začátku té animace tam byly krásně ostré a viditelné. No a takhle nám to slunce vlastně jakoby klidně žije, není to zrovna žádná ta eruptivní protuberance. A co je zajímavé, tak i povrch slunce je trošku odlišný. My jsme si toho taky mohli asi všimnout, že jedna polokoule je momentálně více poskvrněná než ta druhá. Je to vlastně úplně normální jev, jak vysvětlovali na serveru spaceweather.com. Když se podíváme tady na ten graf, tak vidíme, že vždycky je tam určitý nepoměr v počtu skvrn na jedné nebo druhé polokouli. V podstatě tedy, když převažuje severní nad jižní, tak je to zeleně, a když převažují skvrny na jižní polokouli versus severní, tak je to červeně. A my vidíme, že by to mohlo znamenat, že se nám tam jakoby prolínají v podstatě dva cykly dohromady a že by vlastně ty výčnělky, proč jsou vlastně ta maxima dvojita, mohlo vysvětlovat právě tento jev. Protože vidíme, že nejprve třeba převažovaly ty na severní polokouli a nastalo první maximum sluneční aktivity, pak to se to trošku vymění, začnou převažovat skvrny na jižní polokouli slunce a máme druhé maximum. A tohle přesně jsme zažili typicky právě kolem roku 2013-14. A tak se tady můžeme ptát sami sebe, jak vysoké maximum nás teď vlastně čeká a zda náhodou právě teďka nepozorujeme podobný jev jako třeba kolem roku 1980, kdy po relativně menším maximum následovalo trošku vyšší a kdy také vidíme, že tam trošku převažovala ta zelená barva na tom nástupu. No, není to tak prudké, nečekám až tak vysoké maximum, ale budeme všichni vděční, kdyby bylo aspoň takové jako kolem roku 2000, kdy teda to maximum bylo opravdu velmi pěkné, byly vidět opravdu krásné polární záře. Ale na to máme ještě naštěstí pár roků čas, abychom jich pár zažili. Tak na to potřebujeme ty velké skvrny. Pojďme se tedy vrátit zase do nějakých dalších zajímavostí. Určitě nechci vynechat tuhletu zajímavou animaci. Neukazuje jenom pokrok pozorovací techniky. Jo? Samozřejmě, že na Zemi nemůžeme pozorovat v infračerveném spektru nebo blízkém infračerveném pásmu tak dobře. Nicméně dalekohled ESO VLT, to je ten 8-metrový v Chile, se o to pokusil a v mlhovině M42 sledoval vlastně takové výběžky, tedy vlastně interakci vodíku emitovaného vznikajícími hvězdami s okolním plynem. A na to se podíval i dalekohled Jamesa Webba a na první pohled je, doufám, patrné alespoň to, že ty výběžky se pohybují. To znamená, že tam dochází k jejich pohybu, k rozpínání směrem do okolního prostoru. No a samozřejmě tam vidíme, že i ty výběžky jsou ostřejší, ale to už prostě je dáno tím, že dalekohled Jamesa Webba je opravdu veliký. 6,5 metr zrcadlo versus 8-metrové v Chile a ještě navíc tento dalekohled je vesmírný, takže ho neomezuje vůbec nic. Ani vlhkost v atmosféře, ani chvění vzduchu. Takže teď si jenom představme, co by se asi stalo, kdyby dalekohled Jamesa Webba se podíval třeba za 20 let na tuhletu mlhovinu. Tak nevím, jestli za 20 let, ale třeba za 10 je to docela reálné, tak doufejme, že se dočkáme třeba dvou hezkých ostrých záběrů, kde bude vidět něco podobného. A nemusí to být zrovna v mlhovině Orionu. Takže to jsou nějaké zajímavosti z astronomie. Doufám, že jsem nějakou podstatnou nevynechal, ale máme tady spoustu z vás v chatu a pokud jste něco zajímavého zahlédli, tak na to upozorněte. Já se zatím přesunu do kosmonautiky. Ono to taky trošku souvisí s astronomií, protože nám družicové sítě trošku zacláňují při výhledu na hvězdy a těch družicových sítí se chystá několik, protože v tom není žádná regulace, každý si může dělat, co chce, a když jeden si dělá, co chce, tak druhý si taky chce dělat, co chce, protože vidí v tom obrovský biznis, že jo. Něco prodáte armádě, něco prodáte lidem a rychle, než si to všichni koupí jenom od jednoho. Takže honem Amazon musí vyslat taky svoji družicovou síť. A hned se přidají Číňani, samozřejmě přece nebudou mít pozadu ten vývoj. Takže vývoj nám přinesl situaci, momentálně neřízeně vznikají v podstatě jednotlivé sítě a uvidíme, jaká bude budoucnost. Jsou jen dvě možnosti, buď se s tím nic nestane, nebo se to tam začne srážet a bude o zábavu postaráno a bude po kosmických letech.
To je samozřejmě ten černý scénář, který určitě nikdo vidět nechceme. Ale startuje nám tam jeden Falcon 9 za druhým se Starlinky, teď se k tomu teda přidali dvě zkušební družice Kuiper a uvidíme, jaká bude budoucnost tady těch projektů. No a zůstaneme ještě u firmy SpaceX, protože tam dochází k takovým škatulatům, můžeme říct zborka a rozborka, to je takový češtinářský docela oříšek, protože zborka a rozborka se píše v podstatě různě, zborka se s, rozborka se z, takže to taky samo o sobě stojí za zmínku, ale každopádně došlo tedy k tomu, že složili raketu Super Heavy Starship, tedy nejdřív posadili prstenec hot stagingovej zpátky na vršek takhle té Super Heavy, pak na to posadili samotnou Starship, no a když to celé otestovali, tak to zase teďka sundali, takže momentálně zase ta Starship je sundaná a sedí vedle té rakety. A k tomu všemu ještě opodal zrovna čeká tadyhle ten exemplář, na který se opravdu klidně rád přeptám. Já si nejsem totiž úplně jistý, jestli se jedná o tanker, respektive prototyp tankeru, což bych předpokládal jako spíš, akorát nevím, jaké má označení přesně. Protože na Boca Chica se musí vyvinout také takový typ Starship, který nepotřebuje nutně křidýlka, aby přistával. Ale právě tanker, který bude na oběžné dráze, že jo, nějakým způsobem třeba přetankovávat palivo, a čekat, respektive přijímat palivo a čekat, až bude natankován a potom tam přiletí tedy třeba ta Starship, která poletí k měsíci a takhle si to představuji, teda, že vlastně ty okřídlené Starship vlastně natankují tento zbytečně neokřídlený tanker, který nepotřebuje přistávat, ten pak přečerpá palivo do jedné Starship, která poletí k měsíci. No a druhá varianta samozřejmě je, že by tento doutník byl přímo prototypem Starship, která má letět na povrch měsíce, protože ta samozřejmě taky bude podobného tvaru. Tak to je taková teorie, kterou jsem tady zatím pověděl, než mi třeba Marek Baňárek nebo někdo ze zkušenějších, kdo to stíhá sledovat, řekne, co to je přesně za Starship. A my se podíváme mezi tím na nějaké hezké video. Souvisí také se soukromou kosmonautikou. Jedná se o firmu Virgin Galactic, která má právě čerstvě za sebou let číslo 4. Galactic číslo 4 je další soukromý let, který proběhl právě v těchto dnech. Myslím, že to bylo doslova právě teď, před jedním dnem, tak se jdeme podívat na to jejich propagační video k tomuto letu. I feel like I'm so ready. I feel like I've always been ready. It's a tribute to my father because he's the one who first introduced me to the stars. I've been planning this for a long time. We're flying on the shoulders of giants. Tak jo, takže to byla zatím ukázka toho, jak vypadala poslední mise Galactic 4. Myslím si, že byla teda jako mimořádně pěkně sestřižená a vy aspoň vidíte, jak pokračuje tato firma. Doufujeme, že se jim bude dařit pravidelně létat, protože letenek mají prodaných opravdu hodně a myslím si, že je nejvyšší čas, aby také někteří ti lidé se do toho kosmu, jak oni říkají, dostali. Vždycky říkám, jak oni říkají, protože oni říkají, že v kosmu jste ve výšce 86 km. V našem případě to ještě za kosmos nepovažujeme, protože za to považujeme Karmanovu mes, kde už aerodynamický vztlak nedostačuje k tomu, abyste tam udrželi ve vzduchu letadlo, tedy ve výšce 100 km. No a tam oficiálně začíná kosmický prostor. Tak a podívám se do chatu a už tam vidím odpověď.
nějakou. Máme tam od Marka Baňárka poznámku, povím na rovinu, že teraz v jednotlivých prototypoch SS nemám přehled. Takže netuším, či je to tanker alebo něco jiné. Jsme na tom docela podobně. Ale nevadí. Každopádně jsem rád, že se tady nemusím stydět sám, že tohle to opravdu je těžké sledovat. Ale mám radost, že jste při ruce a pomáháte mi sledovat vesmír. Třeba jako Palbert teď v poslední době posílá obrázky a tak vím, že měsíc opravdu je na večerní obloze, kdybyste na ranní obloze, kdybyste tomu nevěřili, tak ho tady vidíte v reálu na fotografii. Jedná se o měsíc ve tvaru písmene C, jakože couvá směrem do novu. A nov nastane v sobotu. Takže tento okamžik nám připomíná na závěr. Dívejte se na oblohu, protože nejenom večer, ale hlavně i ráno bude teďka tmavá obloha. Navíc tam máme tedy konjunkci měsíce s Venuší. Myslím, že je tedy správný čas se pro dnešek rozloučit, poděkovat za pozornost a díky, že sledujete pořad Astronomické události. Pokud byste také chtěli poslat nějaký svůj zážitek, fotografii nebo se na něco zeptat, využijte třeba kontakt gembec@equalandia.cz. A já vám přeji krásný den a děkuji za sledování dnešního pořadu.